Ahoj, já jsem Týna Mrázková, zpěvačka z Bučovic a taky solo objev Rádia Hana 2021. O čem je nový song, videoklip a jak se jmenuje? Můj nový single Tartalety spojuje metaforicky tu sladkost té lásky právě s francouzskýma tartaletkama a i ten videoklip se nese v takový metaforický, estetický formě a hrozně doufám, že se vám bude líbit. Jak ti v kariéře zpěvačky pomohla anketa Objev roku a Rádio Hana? Tak anketa Objev roku mě posunula v mé hudební cestě strašně moc, už jenom tím, že jsem vlastně rok mohla spolupracovat na úžasném projektu, který má potenciál s úžasnými lidmi a de facto nebýt Rádia Hana, nebýt taky Objevu roku a nebýt mého nového singlu, takže já jsem strašně vděčná každému jedinému člověku, který za tady tím projektem stál a díky kterým můžete poslouchat právě single Tartalety. Jaký je tvůj dosavadní největší hudební úspěch? Podle mě můj největší hudební úspěch se odehrává de facto každý den, když každý ráno vstávám z postele s tím, že chci dělat to, co miluju, že jsem to ještě nevzdala a s tím, že budu bojovat pro to, co miluju a pro co jsem se narodila. Kdy se začínáš připravovat na Vánoce? Co bys letos ráda dostala? No mně by se třeba líbilo, kdyby o mě někdo napsal písničku a dal mi to k Vánocům, že na, to je pro tebe z lásky. Tak to by se mi líbilo, to bych si přála. A s přípravami začínám už tak jako v té půlce října, ať je to všechno v klidu, ať není nic uspěchaný, protože to má dnešní doba poměrně hodně ve zvyku a já si chci užít tu vánoční atmosféru a za ničím se nehnat a nespěchat. Jaká je tvoje top snídaně? Moje ráno začíná bezpodmínečně kávou a co si k tomu dám, tak to už je takový vedlejší, ale mám ráda třeba kostíky, takový jako dětský klasiky, já jsem z toho pořád úplně nevyrostla. A na závěr zdravice. Ahoj, tady Týna Mrázková, zdravím Rádio Hana a doufám, že si užijete můj nový single Tartalety.